Ja sa len pozriem ešte do mojich poznámok, lebo chcel som vám odovzdať ešte aj praktické veci. Len jednu vetu, a to zase Alžbietko rozoberieme spolu. Jedna praktická vec. Je tu 4G, 5G, 20G, rôzne žiarenia, striekajú na nás rôzne veci. Len dve veci mi dovolte dnes povedať. Dostatočne veľké dávky jódu vás pred tým ochránia. A teraz zverejním seriózne lekárske výskumy, ktoré neviem, či sú na internete, nečítam internet, ale rád by som, aby to počulo čo najviac ľudí. Lebo ja to hovorím po jednom denne v ordinácii pacientov a už ma z toho bolia hlasivky. Keď zabudneme na vitamín C, ale sústredíme sa len na vitamín D, tak lekárske výskumy dokazujú, že keby ste brali minimálne 5000 medzinárodných jednotiek D vitamínu denne, a teraz sa podržte, o 83% by klesol výskyt infekcií dýchacích ciest. Vírusových aj bakterií. O 83%. O 73% by klesol výskyt všetkých rakovín na svete. A šokujúce je, o 62% by klesol výskyt cukrovky na svete, demencie, Alzheimera, Parkinsona a tzv. Nesústredených detí ADHD. Len kvôli D-čku. Kde je ešte C-čko, ktoré by sa správne malo brať 30 mg na kilo váhy a deň? Čiže u 80-kilového človeka sme na 2400 mg na deň. Teraz lekári a farmaceuti, čo ma počúvajú, sa chytajú za hlavu. Doktorovi Štefanovi šiblu už úplne. Nepočúvajte ho, lebo vás predávkuje vitaminami. Áno? Tak sa opýtam mojich kolegov, urologov a nefrologov, že pri údajne vysokých dávkach vitamínu C to vyvoláva obličkové kamene a piesok. Tak prečo z nových lekárskych výskumov urológovia odporúčajú na obličkové kamene pacientom brať 2000 mg C-čka denne? Trošku je tam rozpor, že? A keď sa ma pacienti opýtajú tu v mojej ordinácii, kde práve sedím, škodí? Môže ublížiť predávkovanie vitamínom C? Škodí nám to? Áno, škodí. Tým, že potom farmaceuti nebudú mať také vysoké príjmy, lebo tie isté lekárske výskumy vypočítali, o koľko miliárd eur príde tento priemysel, ak by ľudia si dali len tieto dávky vitamínom. Len taká praktická rada. Druhá vec, ale ja vím, váš Bietko, že už zase mám monológ, promiňte mi to, ja som ukecaný. To je v pořádku. Ale kvôli vám. Môžeme udelať takovou sérii, a to není to, že vás nutím se mnou delať ďalší rozhovory, ale je nieco, že zdraví, vlastní zdraví máte ve svých rukou, takzvané mudry. Smím vám dnes ukázať jenom základní mudry na imunitu, na krční páteř, aby vás nebola hlava, na ledviny a takové věci. Ještě stíháme to? Určitě. OK. Takže pojďme na imunitu. Čtvrtý prst a palec spolu a tenhle článek zakryjete ukazovákem. Takhle to vypadá nakonec. A takhle bez tlaku jenom to jemně držíte spolu 6-7 minut v jedné sérii a můžete to dělat víckrát. Teď logicky, když uděláte to stejné s druhou rukou, čili čtvrtý pršt a palec spojíte a přikryjete tenhle článek palce ukazovákem a děláte to oběma rukama, tak je to na chronicky trvající dlouhodobý stres. Kdy tohle potřebujete, když ne teď? Čiže môžete to obmieniať. Robím 7 minút len pravou rukou, oddychnem si
a ďalších 7 minút proti stresu. Tí, ktorí sa boja korunky, sú v strese, že prídu o prácu, o dom, rozvádzajú čokoľvek, toto môžu držať 5 až 7 minút. Potom, tým, že nefungujú vzťahy väčšinou medzi ľuďmi, odchádza ľuďom obličky. Nie na dovolenku na Seychely, ale odchádzajú funkčne a orgánovo. Tam je táto pomoc. Ľavá ruka, štvrtý prst a palec spolu, ľavá ruka, takto, a pravá ruka, nechet palca na hornú štvrtinu, na horný okraj spodnej štvrtiny štvrtého prstu. Ukazujem to. Ešte raz. Ľavou rukou len spojíte a pravou rukou sa dotknete vnútornej hrany spodnej štvrtiny štvrtého prstu. A držíte to. Držíte to 7-8 minút viackrát denne. Zase si oddychnete a koniec. Ľudia, ktorí sú alergickí na čokoľvek, všeobecne alergie, ale čiastočne aj imunita, ako vtáčik, ukazujem to. Prst ukazovák obopnete palcom a toto, ako vtáčik, má chocholúšik, držíte hore. A toto je najlepšie robiť, a tu má zobáčik ten vták. Čiže ešte raz. Ohnem ukazovák do palca, ale palec spojím so stredným prstom a toto je ako chocholúšik vtáčika. Vidíte, je tam zobáčik, očko a toto je chocholúšik. Veľmi to pomáha a veľmi rýchle na slzenie očí, sople, astmu a proste všetky druhy alergií. Teraz poďme na astmu. Len urobíte toto. Ohnete štvrtý prst, spojíte ho a ostatné prsty dáte dohromady. Ešte raz. Štvrtý prst, dva články spolu a ostatné prsty len držíte. A toto držíte spolu. Uvoľňuje to dýchacie cesty, spazmy pri astme, pri obštrukčnej bronchitíde. A ešte jednu vec vám ukážem, veľmi dôležitú. Všetci sme vystresovaní, máme napnutý trapez, krk, bolí nás to hlava. Ohnete ukazovák a prsteník do dlane, takto. Zakriete ich palcom a stredný prst dáte na tento článok palca a malíček na nechet. Ešte raz. Ukazovák, štvrtý prst, zakriete palcom, tretí prst na článok a malíček na nechet. Takto to vyzerá nakoniec. A držíte to. Nie hore, môžete to dať na stehno, hoci kde. Zase 5 až 7 minút v jednom kuse a potom si ruky oddychnú. U tých ľudí, u ktorých to nejde dať dohromady, je jasné, že majú problém s krčnou chrbticou, ale aj tak sa o to čo najviac snažte. A ako sa bude zlepšovať tá časť, tak sa vám pekne uvoľní aj rúčka. Ešte niečo kvôli korone a zlyhávaniu srdca. Ukazovák dole pod palec na dlaň. Tieto prsty tri, čiže stredný a štvrtý, spojíte s palcom a malíček je ako anténa, ktorá prijíma zhora energie, ktoré vám pomáhajú so srdiečkom pri infarkte, mozgovej porážke, nedaj Boh, tlaku v oblasti srdca, arytmiám, búšení srdca, proste všetko, čo je so srdcom. A môžete to robiť na obidvoch rukách. Ukážem to ešte raz na pravej. Ohnem ukazovák, spojím tie tri a dám tam anténku. Toto by malo byť fakt hore, lebo cez tú anténku prijímate tie energie srdečné, voláte to ako chcete, od stvoriteľa. A posledná vec, Alžbetka, viem, že sa nerozprávame, mám monológ, toto. Takáto obyčajná vec.
Odteraz, keď budete chodiť cez Čechy a cez Prahu a uvidíte takto chodiť ľudí, rozhodne počúvajú doktora Štefana. Čiže natiahnuté prsty, lebo týmto ožívajú a naťahujú sa všetky meridiány, všetkých 12, a omladzuje vás to. Vitalizuje vás to, energetizuje vás to, omladzuje vás to. Kedykoľvek máte čas, je červená, nie takto krčovito, nervózne prsty spolu. A všimnite si, že čím starší je človek, tým viac drží takto do peste ruky. Už prežil toľko bolesti, už prežil toľko sklamaní, už ho obrali o všetko toľkokrát, že už je vyslovene krčovitý a drží ti ruky nevedome, aj prsty ohnuté do pesti. Je v ňom ten potláčaný, prejavený alebo neprejavený hnev a sklamanie zo života. Ak vy urobíte opak toho a čo najviac rozťahujete prsty, dáte ich na stôl, dáte ich na stehno, jedno, ale aby ste ich mali. Čo najviac takto cez deň. Alebo v noci si strčíte ruku pod vankúš, aby ten vankúš vám to držal rozťahnuté. Každý si nájdete svoj spôsob. Omladzuje vás to, energetizuje vás to. To nevymyslel Štefán, tieto techniky majú niekoľko tisíc rokov. A keby to bola debilina a blbosť a nefungovalo by to, asi by sa to neprenášalo z majstra na majstra tieto poznania. Zase, Alžbetka, rozprávajme sa. My ti moc děkujeme. Každé, je to prostě pro nás obrovský přínos, protože ne každý se snaží předat lidem maximum, aby prostě byli zdraví a šťastní. Někdo povídá rád o sobě, takže moc ti děkujeme a zaplať pán Bůh, jak říkala moje babička, za tebe. Za každého dobrého člověka, obzvlášť za tebe. A jenom jsem chtěla říct, že pokud někdo kritizoval tvoji češtinu, tak ať si zkusí sám mluvit ve slovenštině. Tvoje čeština je úžasná, nám se moc líbí, je taková měkčí, než když mluví Čech. Takže nestyď se mluvit v češtině, nebo mluv tak, jak lidi, to je přirozený a příjemný. A je to tak. Vykašli se na lidi, co kritizují. V dnešní době kritizuje tolik lidí, protože velmi nervózní ze situace, víš? Je to tak, že já mluvím 7 jazyky. Dokonale. Ano. Nechlubím se, ale 7. A je ve mně ten reflex, jak na mě promluvíš, tak ti odpovím. Čili ty u těch rozhovorů, jak jsi na mě mluvila česky, u mého monologu, řekněme si, tak je už, mě to přepne v hlavě a já mám nutkání odpovídat tým jazykem, kterým ty se ptáš. To je v pořádku. Čili je to tak, no. Je to tak. Já jsem ti jenom chtěla říct, že v dnešní době jsou lidi víc kritický, než je normál. A aby si to nebral osobně. Ale chápeme je. Opravdu kritizují všechno, co je možný, protože jsou vnitřně nešťastní. Jsou frustrovaní. Jsou frustrovaní, tak ano. Proto každý, kdo se naskytne, tak dostane od nich nějakou ránu. Takže ale si to prosím, neber osobně. Ne, ale to, proto jsem tě prosil, dovol mi mluvit o Vánocích, protože kdy nastane oživení, kdy nastane znovu stvoření a kdy máme největší šanci začít na novo a začít oznova a vytvořit si to, co chceme. Teď. Souhlasím, ano. Čili my chápeme ty lidi, my je máme rádi a oni potřebují ještě víc lásky než ti, u kterých se miláček a zbožňují mě, anebo zbožňují nás. Tak právě ty, kteří kritizují, potřebují víc, protože sloužit mě, 666. Ale mají šanci to změnit na 999. Takhle to ano. Je. Ano. Já jsem jenom chtěla říct, abychom si to nebrali osobně. Mě taky lidi kritizují přes všechno možné. A já se to neberu osobně, protože dělám maximum, opravdu dělám, co můžu. Stejně tak, jako ty děláš, co můžeš, tak se to prosím neber osobně. A když to děkuji cítíš, moc. Klidně mluv češtinu. Ty máš rád češtinu, tak klidně mluv ano, češtinu. Ano, mám moc a my ji zase milujeme, když ty mluvíš česky. Fakt? My to máme moc rádi. A ať se nikdo neurazí od té doby, jak jsem řekl, minule, před měsícem, že Češi mě mají radši a zbožňují mě víc než Slováci.
Děje se mi, že mě zastaví někdo ve městě, kde teď žiju a působím, a řekne mi, pán doktor, aj my vás velmi milujeme. To je dobře. Velmi. Aj my vás počúvame. A jeden, já díky Diance, která nám pomáhá s technickými věcami i teď, jsem, ona mi poslala SMS-ku, že v těchto těžkých časech si, doktor, přečtěte pár komentářů od minulého rozhovoru. Četl jsem pár, děkuji ze srdce všem, kteří jsou tam tak milí, tak zlatí a tak plní lásky. Děkuji za ty komentáře. A jeden komentár tam byl právě tenhle, že Slovenka napsala, pán doktor, aj my vás milujeme, ale slovenský národ možno ještě není až na té úrovni, hociak, zase nie je to kritika, ale dospeje tam aj ten slovenský národ. Preto som povedal ohľadom hymny, pred kým utekáte? Neutekajte, chcete ožiť? Ožite teraz. A dostaňte sami seba na tú úroveň. Len vy si viete pomôcť, vy sami si viete pomôcť. Ja viem, že je tu, politici sú a voľby sú, všetko. No ale vy ich volíte. Vy volíte niekoho, kto s vami rezonuje. Tak zvolte niekoho, kto s vami rezonuje. Ako je v tom Otče náši pôvodnom. Cezo mňa, cez moje telo a ducha, nech sa vytvorí tvoja nová ríša. Ha? Nebeská, ale aj pozemská. A Češi mají krásnou hymnu, zemský raj, to na pohled. Je to raj, ale ať to není jenom na pohled ten raj, ale ať jsou tam rajský vibrace. A ano. To vytváříte vy, to vám nevytvoří ufoni. A minule jsem to říkal, ale zopakuju to s dovolením. Chcete lítat na Mars, na Neptun, na Venuši a Bůh ví, kam chcete lítat, se zachránit. No ale myslíte si, že nějaký jiný bytosti budou chtít ve svém světě vás, který jste všechno pokazili, co se dalo pokazit i nedalo na téhle planetě Zem? Nemyslíte si, že nechtějí tam vaše vibrace? Že vás odsaď vykážou okamžitě, jakmile tam donesete hněv, zuživost, nenávist, smutek, deprese. Oni to nechtějí, děkuji moc. Oni to nechtějí, neprosí si to. Chtějí vám pomoct, ale ne dostat se z Matky Zem, protože vaše těla byly přizpůsobené téhle matce. A tahle matka vaše těla léčí, krmí a vyživuje. Takže můžete vy si zaplatit na Mars něco, ale Mars nebyl stvořen pro vás a vy jste nebyli stvořeni pro Mars. A dokud to tady nenapravíte, co jste pokazili, tak potom vy nepoletíte nikam, jak jsem říkal minule. Alebo ano, ale to bude one way ticket to the moon, jako zpívali někdy za našeho mládí Eruptions. Jo? One way ticket to the moon. Jeden lístek, ne retour, jak se říkalo nás na nádraží, prosím si, středem nad Bodrogom z Prahy, retour, žádný retour. Odletíte, konec, basta, tam i skončíte. Nejdřív to tady napravte, co jste pokazili. Ještě pořád není pozdě. Nečekejte na to, když bude pozdě. Dá se to ještě napravit. Když teď jdou Vánoce, 21.12. původně, tak to napravte. Udělejte znovu zrození, znovu stvoření, udělejte to s ním, s vaším otcem a matkou a synem nebeskými. Je to také lehké. Co když trošku změníte Vánoce a tyhle Vánoce se nebudete konečně hádat, jak se škrábou brambory? Nebo co budete jíst? Nebo už máte 50. šál a ponožky, protože 50 let vám dávají ty stejné šál, ponožky, šál, ponožky. Co když se usmějete a budete konečně spokojení, milí, klidní a v míru na Vánoce? Co když nepůjdete do obchodu a nebudete z toho dělat závody, kdo koupí víc dárků a za kolik peněz? Co když odevzdáte jenom radost a světlo jeden druhému a celému světu spolu, navzdory tomu, co se děje tam, teď, venku? To jsou Vánoce. A co kdybyste to dělali ne 21 dnů, jak jsem říkal minule, ale každý den. Každý den ráno, když se zbudíte, jestli sami nebo ne sami, to je úplně fuk. Já se budím sám.
a pozdravím slunce. A pozdravím slunce jako živel oheň. A pozdravím vítr jako živel vzduch. A pozdravím oblaky nebo sníh jako živel vodu. A pozdravím živel zem a poděkuju jim za všechno, co mi dali i nedali. A poděkuju jim, že mě žehnají tím vším, co mě dávají i nedávají. Já nestanu z postele, dokud to neudělám. A když vyjdu z obydlí mého a jdu přes město do ordinace, já neznám ty lidi, ale já se usmívám. Nejsem... Jo? Já dělám to, co vás učím. A to jde. A tohle stačí, abyste změnili vibrace kolem sebe a v sobě. Proč nepozdravíte hned svoje tělo a nepoděkujete mu, že vás ještě přijalo vaši duši zpátky a máte ten dar prožít další den a cítit jídlo a cítit lásku a cítit doteky? To nemusí být partner. Jenom nechytejte lidi na ulici, to bude divné, že jo? A neobjímejte je, protože to potom skončí tou kazajkou. Ale úsměvem je můžete objat, že jo? Je to obejmutí úsměvem, to vždycky funguje. A to nevadí, co si oni pomyslí, že vám šiblo. Vy to jenom rozdávejte. Jedna veliká moudrost je, ten, kdo šíří světlo, bude mnohonásobně požehnán. A světlo a úsměv a radost si nemáte držet pro sebe, ale máte ho šířit. A i poznání máte šířit. Ti, kteří to prodávají na seminářech, gratuluju jim, potřebují peníze, mají z čeho žít a musí z něčeho žít. Ale proč bychom to neodevzdali jenom tak, v takovémhle rozhovoru? Že jo, to je radost, rozdávat je radost. Proč bychom já dělal, o co mě prosilo hodně lidí, dělejte doktor semináře víkendové, my tam přijdeme, zaplatíme vám a vy nám odevzdáte tyhle tajné věci a poznání. Proč? Dokud já, Alžbětko, mám co jíst, mám střechu nad hlavou a mám co pít, já za to nechci peníze. Já vám to chci odevzdat, abych tím šířil světlo v tomhle světě. Ještě jednou, já nekritizuju nikoho, kdo dělá semináře, tleskám mu, že taky odevzdává poznání lidem. Tleskám mu, že ho nemusí dát ven z bytu nebo z domu, protože má na to, aby žil v těch podmínkách, v jakých žije. Ať si žije každý tak, aby sem šířil světlo, ale neubližoval a neomezoval tím jiné. Tohle je moje filozofie. A když vám to můžu odevzdat tenhle den, jen tak, je to radost, je to pocta pro mě, je to čest pro mě, že vůbec mě posloucháte a můžu vám to zase dát. A teď, abych usmál všechny, jak jsem četl ty komenty, já už asi nebudu, jsem měl na sobě takovou zodpovědnost a tlak, tak moc jste chválili ten rozhovor, že jsem si řekl, pro Boha, co jim řeknu dnes? Vždyť já to už netromfnu. Já to už nedám. Já to už netromfnu. Nevím, no. Přes tohle vždycky něco přijde, že jo? Ty jsi fakt naše láska. Je vidět, že jsi ve službě a že spíš víc dáváš, než přijímáš. Děkuji. A moc bych ti přála, aby to bylo v rovnováze, protože vím, jak je to moc důležité a moc dobře ti rozumím. Opravdu vím, o co jde. Děkuji moc. Ještě jsem chtěla říct, že moje babička, ta hodná a pobožná, vždycky říkala, že ti, co věří v Boha, čili ve světlo, jsou pokorní a jsou plní vděčnosti. A já si myslím, že když je člověk pokorný, v pokoře a ve vděku, tak je šťastný. Ano. A spokojený. Ano. Ale spokojený se vším. I s málem. Přesně ano. Tak. I s málem, ano. I spokojený. Jak píšu v té knize, nechci propagovat, ale nevím, jestli lidi pochopili, je tam několik myšlenek, ale jedna základní myšlenka. A mluvíš o nějaké nové knize? Ne, ještě pořád ten odkaz Slunečnice, ještě jo, jsem pořád jo. Tam. Jenom a dá se ještě koupit? Ještě je. Na mé stránce, v mé ordinaci ještě je. Ale
Dovol mi říct tu větu. Vďaka alebo napriek situaci, v akej právě jste, sa cítě dobře. To můžeš vždycky, Alžbětko. Můžeš být kdekoliv pod mostem, ve vězení, ale tvé oči září radosti, že ještě dýcháš, že ještě chodíš, že ještě tady vnímáš ty vůně a jídlo a cokoliv a že nikdy nejsi sám, jak jsem řekl, už to opakuju třetíkrát, nebeský je tvůj otec, nebeská je tvoje matka, nebeský je tvůj bratr. Čili vždycky si můžeš najít důvod být spokojena, jakkoliv. A to záleží jenom na každém jednom z nás. To za tebe neudělá ani ufon, ani politik, ani farmaceut. To ti neudělá nikdo. To si můžeš udělat jenom ty. Chceš ještě, nebo končíme tu meditaci? Nemusíme. Záleží na tobě, jestli máš ještě energie a jak to cítíš. Samozřejmě diváci uvítají jakoukoliv meditaci od tebe. Je to na tobě. Z mé strany, já jsem na to se nepřipravil, ale budu improvizovat jako i na přednáškách. Ještě jedna prosba. Ti miláčkové, u kterých jsem já miláček, myslím, u všech, a ti, kteří poslouchají jenom cesty k sobě, možná, že by měli, a to není reklama na mě, nepotřebuju to, nejsem na YouTube placen, díky Bohu, ani nechci být z YouTube placen, ale mám hodně přednášek na mé stránce slunečnice.sk. Čili když naťukáte YouTube Mudr Mikuláš Štefan nebo mou stránku www.mikulášštefan.sk, jsou tam všechny přednášky. Proč to říkám? Ano, děkuji. Proč to říkám? Protože občas zveřejníme nějakou tvoji přednášku. Ano. Dělejte to jenom kvůli tomu, že máte větší sledovanost, aby se to dostalo k těm lidem. Já vím, že lidi nemají 2-4 hodiny času poslouchat doktora Štefana. Jsou tam i krátké nahrávky, 12-minutové, 15-minutové, 30-minutové, ne ezoterické, hyper, blá, ale takové praktické, o vztazích, o dětech, o rodičech, o korunce, o vitaminech. Naťukejte si to, abych se já neopakoval v ordinaci, protože hodně lidí ke mně přijde v ordinaci a oni se zeptají to, co je v knihe a přesně to, co říkám na přednáškách. No usmějme se, Alžbětko, není škoda mých hlasivek, času, energie a pozornosti. Každou hodinu říká to stejné. Dít to tam je. Třeba vzpomenu ty moje 3 body. Mám se ráda, jaká jsem, přijímám se, jaká jsem, odpouštím si za všechno. Je to zveřejněné u vás v tom rozhovore cesty k sobě. Já to říkám každou hodinu každému člověku, že mu to pomůže v ordinaci. Lidi, dělejte to už konečně. A proč jsem se rozmluvil o těch přednáškách teď? Protože na přednáškách nikdy jsem nepřipravil žádnou meditaci dopředu. Tam, jak stojím před lidma, si je doslova načtu, oskenuju, vnímám, co právě potřebujou a já tam vymyslím nějakou meditaci. Tak jestli máte ještě prostor, čas, pozornost a energii a já vás nezdržuju, tak můžeme improvizovat. Já něco vymyslím teď. Dobře, než něco vymyslíš, já bych chtěla na závěr podotknout, že když lidi zadají na YouTube tvé jméno a příjmení, tak vyjedou všechny tvé přednášky. Jak ano. Na slunečnice.sk, ano. Tak jaké všechny tvé přednášky. Takže já doporučuji na YouTube zadat tvé jméno a příjmení. I na mé stránce www.mikulastefan.sk, když ano, tam kliknou, tak, tam taky všechno, že? Tak je tam odkaz vlastně super. Na YouTube. Čili jsou tam všechny přednášky, úplně všechny. Ano. A knížku, kdo bude chtít objednat, tak přes tvé webové stránky, víš? Ano, tam je přesně číslo, mail, kam mají psát. Ano. A je hezké, říkala mi moje asistentka, která ty knížky balí a nosí na poštu a posílá lidem, že po minulém rozhovoru hodně lidí z Čech si objednali slovenskou knížku. No to je krásno. Je. Ty jsi láska.
I vy všichni. Tak víš co, jestli to tak cítíš, tak my se teď spolu rozloučíme, protože po té meditaci už do toho nebudu chtít zasahovat. Tak já bych ti chtěla za dnešní rozhovor moc poděkovat. A moc nám to dalo, moc nám to přineslo. A jestli můžu mít nějaké přání do budoucna, tak je to, že bychom příští rozhovor věnovali ženskému principu, všem bohyním a matkám a pramáti, a že bychom to jako vyvážili s tím stvořitelem a s tím patriarchálním systémem. Souhlasíš? Souhlasím, moc rád a s láskou. My taky moc rádi. Já jsem řekl opakovaně na přednáškách, že ženy, navzdory tomu, co mi už vyparatili a paratí, já zbožňuju, miluju ženy, ale hlavně moci je vážím. A je jedno, jaká je to věková kategorie. Jestli dívka, která má rok, nebo žena, která je už zkušená a zrelá a má 85, u mě jsou ženy velice vysoko na piedestálu. A ano, neměl jsem se možná nikdy ženit a mít vztah a měl jsem jenom léčit lidi a nic víc, ale stejně říkám, že navzdory všemu, co jsem zažil v tomhle životě a minulých, mě ty ženy vždycky naučili něco. Dali mi zkušenosti. A nesoudíme, jestli byly krásné, špatné, dobré, anebo škodlivé pro mé zdraví. Vždycky to byly zkušenosti a já i z tohohle místa děkuji všem, úplně všem lidem, ale hlavně i ženám, které jsem měl tu čest potkat v tomhle životě, případně byly moje partnerky. Děkuji ze srdce za všechno, úplně všechno, co mi oni odevzdali. A je ctí, že jsem já jim mohl něco odevzdat. Děkuji moc, ze srdce. Setkáme se všichni ve čtvrté dimenzi, když opustíme těla a tam pochopíme naše plány duši. A tam už nebude ani hněv, ani nic tomu podobného. Tam bude jenom pochopení a poznání, jak se říká, v Otče náši. A my tobě ze srdce děkujeme za všechno. Buď šťastný, buď plný energie a krásně přijímej. Máme tě moc rádi. Já vás taky. Děkuji moc ještě jednou. A děkujeme za rozhovor a za meditaci. Ahoj. Ahoj. Ahoj.